Krásný dobrý večer. My se v tuhle chvíli přivítáme jak lidi tady v sále, tak lidi, kteří nás poslouchají ze záznamu, protože tenhle ten díl půjde i do regulárního feedu questu, to znamená, že si ho budete moci poslechnout i zpětně. Ale otázka, proč byste to dělali, že? Šárko a Lukáši, přesně tak, proč byste to dělali? Proč byste si poslouchali tenhle ten quest, proč nejste tady s náma? To nevím, Jardo. My jsme byli uvedeni, jakože tohle je naše první živý natáčení questu a je to pravda, protože my, ačkoliv jsme natočili přes 360 dílů, tak úplně všechny byly do záznamu, úplně kompletně všechny. Já jsem teďka, když jsem psala text k poslední epizodě questu, tak jsem zjistila, že už máme skoro stejně epizod jako jedním v roce, takže kdybyste si chtěli poslechnout kompletní archiv, tak vám to vlastně vystačí až do dalšího října. No. A i tady se nabízí otázka, proč byste to chtěli dělat, ale tak, to je na vás. Protože quest je super, že jo? Jsme tady měli jako na začátku průzkum, jako kdo quest zná, tady skoro všichni zná. Ale neříkali, že je super, pozor. To je pravda, jo, to je pravda. My jsme si pro vás dneska, protože tady je publikum, který tak nějak jako ví hodně o hrách, tak jsme nechtěli si přichystat nějaký banální téma, chtěli jsme si přichystat téma, který pro vás třeba bude nějakým způsobem podnětný a hlavně z toho bude takzvaně dobrý konťas pro nás. Konťas jako kontejner. Jo, já jsem to nikdy nepoužil, to slovo, hrozně se za ně omlouvám. Ale my jsme si chtěli přichystat téma, který bude pro vás, a i pro nás, prospěšný. A to téma je, co dělat a co nedělat, když vytváříte hru. Ovšem z pohledu toho, co nás štve na hrách. To znamená, že to budou ty věci, které jako se často opakujou, často se vyskytují v těch hrách a my si na ně neustále stěžujeme, ale ty prokletý herní vývojáři je tam furt strkají z nějakého důvodu. A víš, že tady v publiku jsou vývojáři, vývojářky? Prokletý herní vývojáři. Já myslím, že nejsou prokletý, ale doufám, že si velmi užijete, že vám bude někdo, kdo hry nikdy nedizajnoval, vykládat, jak to dělat správně. To není pravda. To není pravda. Mám za sebou tři hry. Já mám za sebou tři levely v ZZT z roku 1515. Já jsem taky v nějakých titulcích, no. To už dneska není žádný flex. No není, ale já jsem neříkal, že to má být flex, já jsem jenom odpovídal Lukášovi na to, že jsem taky udělal nějaký hry. A Lukáš se neptal. Přesně, Lukášovi je to úplně jedno, což je jako leitmotiv questu. Já bych možná přišel hnedka, protože my máme scénář a ten scénář je rozdělený na několik bodů. A ty body, já bych rovnou začal teda tím prvním, můžu? Do toho. Já se vždycky musím jich ptát, jestli můžu. Nemusí. První věc, která nás na hrách docela dost štve, tak je takzvaná jako dumping expozice. To znamená, že na vás jako ta hra vyhodí prostě nějaký jako, jo, tady je velký příběh, což konec konců jste tady mohli slyšet i v té předchozí přednášce, že jste vlastně byli svědky rozebrání toho, jak některá hra jako začíná. Zaklínač 3 je třeba docela dobrá hra, která začíná jako docela zajímavě, ale některé hry ne. Ale jeden z takových jako příkladů toho, co ty hry dělají, a u kterých si říkáme, tak takhle ne, tak to je třeba Assassin's Creed za nás. Bo minimálně jako tam máme zmíněný, jako jeden z těch příkladů je Assassin's Creed, kde třeba jako jedna z prvních misí v náhodném dílu Assassin's Creed je jdu vedle postavy, ta postava jde úplně jinak rychle než moje postava a strašně moc se snažím vyvažovat tu rychlost vedle té postavy a ona něco říká a mě to vůbec nezajímá, protože se snažím vyvažovat tu rychlost. Já myslím, že se právě smíchalo dvě různé naše stížnosti dohromady, protože když jsme se o tom bavili při sepisování toho scénáře, tak to nebylo o tom, že na tebe hra vyhrne velké množství příběhové expozice, ale právě o tom, jak jako frustrující je, když máš jít vedle postavy, která jde určitou rychlostí a ty jdeš buď rychlejc, anebo pomalejc. Takže já bych vysvětli tento nepoměr. Já to klidně vysvětlím. Ne, dumping expozice je samozřejmě problém sám o sobě a týká se, mám pocit, v posledních letech úplně veškeré popkultury, nebo dekádě, možná dvou dekádách, že prostě víc expozice je myšleno, že je ten příběh automaticky zajímavější. Já bych v tomhle kontextu jenom velmi jako výmluvně zmínil, že jedna z her, kde vznikají, nebo ve kterých lze nasát jeden z nejsilnějších příběhů, tak je Dark Souls, kde expozice v podstatě neexistuje. Je možná někde v nějakém inventářovém popisu a tak podobně. Ale já do ty tam rovnou narval ten Assassin's Creed, což rozumím, tato frustrace, já bych to spíš vtáhnul na obecně jako dialogy, nebo respektive na to, proč? To je spíš jako i otázka na vás a můžete nám to pak když tak vysvětlit jako na baru, tak na to asi nebude prostor, my potřebujeme probrat těch budu víc, ale že proč ve chvíli, kdy mi někdo ve hře něco vypráví,
tak já mám jako možnost ovládat tu svoji postavu jenom k tomu, nebo za tím účelem, abych se snažil mečnout tu jeho rychlost. To je podle mě jako něco, co by se mělo zakázat, že to je vyloženě proti ženevským konvencím a že to zároveň ušetří přece i jako vývojářskou práci, předpokládám, nebo že to nemusíte prostě udělejte buď scénu, anebo ať jdou ty postavy spolu a já se na to dívám, protože stejně musím se jenom dívat a když tam ještě musím nějakým způsobem tam fidlovat s tou analogovou páčkou, to je prostě za trest absolutně. Já jsem ten dumping expozice myslel, jakože Assassin's Creed to dělá tímhletím způsobem třeba, že jako vlastně vám dává ten příběh i tím způsobem, že jako chodíte vedle nějaký postavy, ta postava jde jinak rychle. A třeba jako si vzpomenu na hru jako Stalker, kde prostě dumping expozice znamená, přijdu k postavě, dvakrát na ní kliknu a stránka textu. Jako textový dumping je samozřejmě jako úplně ještě jiná problematika, nebudu tady zmiňovat jednu. Zmíní. Tady to řekni, konečně to řekni. Lukáš se se mnou nebude nikdy bavit, že jo, prostě. No. Nemyslím já jako schizofreně, ale jiný Lukáš. Ty už se se sebou zase nebudeš bavit. To už je tenhle týden po třetí. Ne, takhle, kdo má rád dlouhé texty, tak si samozřejmě Inquisitora užil a pojďme po toho dál. Tak jako nejenom texty, ale obecně takový to, když ti na úvod hry pustí tu půlhodinovou cutscénu, aniž by tě pustila aspoň k tomu, že si můžeš popojit, běhnout vedle někoho, tak to je úplně, úplně nejhorší, ale taky se to možná v určité české hře objeví, která vyjde asi za půl roku. Možná. Nebudeme jmenovat Kingdom Come Deliverance 2. Když už je řeč o cutscénách, tak cutscény, nepřeskočitelný cutscény, výborná věc. Je to zlo, ale to už přesně kritizujeme asi 20 let a furt to tam někdo dává. A ideálně třeba nepřeskočitelná cutscéna před nějakým boss fightem, kdy ten checkpoint je jako ještě před tou cutscénou, takže si ji můžeš vždycky vychutnat znovu. A nebo vůbec to, že tam ta cutscéna jako je, i když ji přeskočit můžeš, že tam je prostě jí frknou. Jako. Když už to jmenuje cutscéna, tak by měla jít katnout za prvé. Jako. Mm. Ale já tohle spíš spoju jako s nějakým základním uživatelským komfortem, jako jsme všichni zvyklí. Teď bych měl dát nějaký příklad z Windows, nevím, že pravou myší kliknete a vyskočí vám nějaká nabídka, a tak přece ve chvíli, kdy máte ve hře ovladač a měli byste mít přece možnost jako kdykoliv to zapauzovat a vejce vyčurat, kdykoliv to přeskočit a jít řešit, že vám hoří dům nebo tak něco, anebo to kdykoliv přeskočit ve chvíli, kdy se chcete zabít, protože se snažíte zdovat toho bossa. Jako, to je samozřejmě přeskakování cutscén, které jsou před checkpointem, respektive checkpoint je před těmi cutscénami, na schvál, protože je to nějaká, jako má to být nějaká forma trestu, tam se o tom dá trošku bavit, ale myslím, že spousta her to používá jako formu trestu, i když vlastně toho hráčku trestat nechce. Já myslím, že to je dobrá otázka pro dnešní díl, jestli jsou všichni herní vyváři sadisti. Slyšeli jsme z publika jo, já to řeknu i na zás. Pojď máme a vysvětluje. Můžeme jít domů. Vysvětluje to mnohé samozřejmě. Ale když už je řeč o těch kascénách, tak tohle je věc, kterou jsem na ten scénář jako zařadil já a která mě vytáčí úplně do běla, jako když ji vidím v těch hrách. Představte si situaci. Hrajete hru, dostanete se do nějakého bodu, kdy začne jako nějaký video. V pravém dolním rohu se ukáže text přesně, co tu jako přeskočit a furt tam je. Furt. Nezmizí ten text. Jako ve chvíli, mě vadí, že když na nic nemačkám, takže tam ten text stejně je a říká mi, ta cutscéna, ta není důležitá, přeskočit. A je ve dvou jazycích, pres tu přeskočit, to je samozřejmě problém. Jako. Pojďme to sjednotit. Takže překládáme všechno, takže stiskni pro přeskočit. Logicky. Možná pro přeskočení, když už teda mluvíme česky. Ne. Zmáčkni vesmír pro přeskočení. Já to dělám rád, když to tam cítím, tak zmáčknu vesmír a hned je mi líp. Já jsem nejradši vždycky platím těma titulkama. No. Když už je řeč o titulcích. Ne, moje oblíbený oslý mustek teďko nezabere, protože já řeknu věc, kterou tady... Budeš mluvit o dubbingu. Ne, nebudu mluvit o dubbingu. Budu mluvit o předmětech, protože často se stávám, třeba v Destiny se mi to stávalo. Prostě sbírám předměty, vůbec nevím, k čemu jsou, mám jich 37 000 v inventáři a proč je vlastně mám, nevím. Jo, počkej, to byl ten můj hate, ale to je vlastně i můj hate na sebe sama, protože já jsem takový ten chronický hoarder, co musí sezbírat všechno a zároveň ty hry mi dost často nekomunikujou, jako jestli tohle to je vzácná věc, kterou si můžu dovolit teďka nepoužít. A mám si ji šetřit na později, nebo naopak, jestli jako mě tímhletím budou zahrnovat v příštích hodinách a můžu to prostě házet zleva zprava. A tím pádem já jako všechny hry dohrávám s tím plným inventářem věcí, které si šetřím na později. A
jako 100 nábojů do raketometu. Prosím, pomozte mi. Ano, to mám přesně taky. 100 nábojů do raketometu. Najdu nějakou laserovou pušku, která mi přijde jako, ta je vzácná, do té bude, má třeba jenom 10 nábojů v zásobníku. Tak dobrý, tak to si budu šetřit, mám jich na konci hry 400, že jo, jako nepoužil jsem ani jednou, jeden. Je tak hordenk, jako ano, je to na terapii, jako naší vlastní, pochopitelně, ale hry by rozhodně, souhlasím s tebou, Šárko, by měly lépe komunikovat. Ne, že ti úplně jasně třeba řekne, nebo nebavíme se o questových. Přesně, já tam nemusím mít takový ten quest item. Ale něco, co je spotřební, tak by člověk měl nějakým způsobem, mu mělo být napovězeno, že to má spotřebu. Minimálně napovězeno, jestli jako tady můžu tuhle tu hromadu drahokamů prodat, nebo jestli v posledním aktu po mně nějaká postava těch 20 drahokamů bude chtít a dostanu za to nejlepší odměnu na světě, ale... Ale ideálně teda udělat jiným způsobem, než vám udělat takhle dlouhý text, když zrovna půjdete vedle sebe a ona vám bude vykládat nějaká postava, že dobré, v pohodě, ty drahokamy si nech, vidím, že máš plné kapsy drahokam, nech si, jo, ty, dožen mě, jdeš moc pomalu. Takhle ne, prosím vás, jo. Organicky. Ten hording jako se pojí ještě s jednou věcí, že nevím, jak jako lidi tady v publiku, ale mě třeba kolektivy naučili hrát ty hry trochu jinak. A nejsem za to úplně rád, že jako mám cestu doleva doprava, doprava vidím, že tam to půjde, ale stejně jdu doleva, protože co kdyby tam bylo nějaký peříčko prostě. A ono to tam peříčko. A ono to většinou tam je, no. Pravděpodobně bude, no, ale je fakt, že já už v tomhle tom mám tu obsesi tak posunutou, že když teda jdu tou, no, správnou cestou, kde se ale něco odehraje a už se pak nemůžu vrátit zpátky, tak já jsem schopná si načíst ten starší safe, jenom abych si šla sebrat to peříčko. A já tam chodím, jakože nechodím jako tou přímou cestou, kudy má vlastně ten vývojář často nalajnováno, že jakmile jsem tady, tak se odehraje tady, ta padá vrtulník a koukej, takhle se ještě tam dají tlačítko, jako koukej na setrna padání vrtulníku. Za to peříčko, takhle. A já prostě už takhle, já se to snažím odnaučit teda, ale nedělám to, že bych jako šel tou hrou tak, jak si ten vývojář jako vlastně představuje, že jdu. Já jdu většinou jako reju držkou do země, abych jako věděl, tady jsem peříčko jsem jako minul. Já myslím, že vývojáři mají tohle ty lidi vlastně úplně nejradši, jakože ty lidi, co to nehrajou, tak jako oni zamýšlené, no. Jo? Myslím, že v QA by jsem se uplatnil. Ne, na tohle konto si vždycky vybavím, ale první Deus Ex, což se mi teda stává často u různých životních situací, že si vybavím první Deus Ex a když jsem prostě někam chtěl jít, tak jsem šel proto ne, že bych tam čekal peříčko a že mě prostě zajímalo, co tam je a dost často tam právě v tomhle je to jedna z takových těch učebnicových her, samozřejmě to určitě spousta z vás velmi dobře zná, že tam najednou je připravena nějaká, ne žádný dementní collectible, ale prostě nějaká reakce na to, že jste se tam ještě zastavili. Že třeba hned v úvodu, slavná mise, nebo ten level u Sochy svobody, tak vy se tam můžete dostat do, ne, jak to říkat, přístavu, nebo prostě jako mola vzdáleného, tam vám někdo nějaké heslo a chce po vás, abyste jako nezabíjeli uvnitř té Sochy svobody, a vy když nezabijete a vrátíte se k němu potom absolutně nepovinně, tak on jako nedá vám peříčko a řekne vám, jsem rád, že drží svoje slovo a vám to jako zvědavému hráči udělá radost. To je způsob, jakým potom mě lákat a vábit a ne skrze to, že tam rozházíte peříčka. Lukáši, byli v Deus Exu možnost jako si zavolat někam nějakým telefonem nebo něčím takovým? Jsem zaskočil, podle mě jsou tam budky, které... Mají tam nějaký jako sluchátko jako v hlavě, ne? Občas tě někdo mluví v hlavě. Takhle to, já jsem si rozpomněl, že tam je budka, která, když zadáš správný kód, tak tě odveze někam jinam, tak to zase nemyslel. Protože tím se přesouvám do dalšího bodu našeho... Ústek, než byl ten předtím. Našeho programu, protože jako jedna z věcí, kterou jsi tam připsal dneska ještě na ten scénář. A to je, já potrhuji souhlasnou vlnovkou a tohle chci zdůraznit, pokud byste si z toho měli odnést jednu věc, co řeknu já, tak ať je to tahle všechno ostatní, co řeknu, můžete pominout. Řeknu to takhle. Já teďka jsem hrál, nebo hodně hraju No Man's Sky, do kterého jsem se vrátil. Vždycky si tam naberu třeba nějakou misi, letím na nějakou vzdálenou planetu do jiné sluneční soustavy, tam tu misi úspěšně splním. A ve sci-fi hře, ve které je možné cestovat mezi galaxiemi dokonce, tak není možné zavolat tomu člověku, hotovo, posílám ti tady ty data, mise splněna. Ve světě, herním světě, který umožňuje komunikaci na dálku, prosím, umožněte mi odevzdávat i mise na dálku. Děkuji. Pokud to nejsou sraž, že máte skutečně fyzicky něco někam odnést. Děje se to mnohem míň, nebo skoro minimálně, a fakt mě to nepřestává posledních x let fascinovat, když jsem si to poprvé nějak uvědomil, já mám dlouhé vedení, takže mi to došlo teprve docela nedávno, ale si říkám, proč pro Boha? A ono se to týká samozřejmě některých jenom jako sci-fi her, ale když je možnost se někomu takhle přece ozvat a odevzdat tu misi tímhle způsobem, tak proč to pro Boha nejde? Co já z toho mám, že se vrátím do toho hubu a zase to tam... Já často si totiž potom ty mise ani nenabírám, protože už jenom vidím... V No Man's Sky aspoň můžete odevzdát mise v jakémkoliv mission prostě kiosku. Trošku pokrok. Ale jako pro Boha... Proč? Proč? Nevím.
Zajímavé. Já jsem byl rád, když ve hrách, jako je třeba Knights of the Old Republic nebo nějaký takovýhle podobný RPGčko, který je chytrý a je chytře vymyšlený, tak vlastně si naberete spoustu vedlejších misí a pak jako uděláte takový kolečko, že jako OK, tak jdu sem, během toho plním ty jako hlavní mise i ty vedlejší mise, pak se vrátím vlastně do toho hubu nebo na to místo, kde jsem si to nabral a pak tam zase jako slepička kohoutek jako ahoj, tak já jsem tady máš 10 kůží, super, tak já jsem tady zase za tebou, jdu, musím ti říct ano, zabil ho, dobrý, tak jdu teďko zase za tebou, tak prosím tě, nebyl to on, nebyl. Ano, funguje tam ta jako dopaminová smyčka nějakým způsobem, ale myslím si, že by to jako mnohem víc těm hrám slušelo, do kterých to do těch vesmírů sedí, že to prostě odbavíš takhle a já bych naopak o to raději si tak jako vlastně, kor v těch otevřených světech, bych víc jako organicky opravdu cestoval, plnil ty věci průběžně, vždycky zavolal, jo, už to mám, hele, podívej. Nevěříš, tady jsem to vyfotil, hele. A co když ti dávají oni nějakou fyzickou odměnu? Prostě pomyslel jsi na to, že oni tím si přijde nějakou fyzickou odměnu? Jo, chápu, že v galaxii budoucnosti neexistují jako bezhotovostní platby a převody a QR jako kódy a takhle. Kurýře. Ale jak říkám, když je to nějaké jako úkol založený na nějakém fyzickém předmětu, tak to ještě chápu. Zároveň je to zrovna tohle přesně tyhle jako advanced sci-fi věci, replikátory 3D tiskárny, já myslím, že tam je nějaký prostor pro to dělat trošku jinak, než to dělá 99% her. Záleží. Já zase jako chci třeba tu svou hezkou scénu za odměnu, kterou na polubě mojí lodi mi nedají. Ale chápu, že když ano, taková ta mise, tady máš 1000 kreditů. Naskenuji věci, tak jako za prvý, to už je příšerná mise sama o sobě. Za druhý, představím, že dnešní věci, nebo dnešní věda, že prostě máš dělat nějaký výzkum na druhém konci planety a pak to musíš na USBčku fakt přivést někam tady prostě do akademie věd. Počkej, co na oni nám čekají jak prostě. Jak na USBčku vypálený na CDčku. Na disketách nakopírováno, zazipováno. Na děrných štítcích. V rámci tohohle toho, co se jako opakuje v těchto těch hrách, tak tyhle ty věci, co jsme tady říkali, tak se opakují. A občas, když máte nějakého parťáka s sebou, jako v rámci té hry, tak ten parťák má naprogramovaný, že v této tý situaci řekni hlášku. Krochny. Rok 97. No, vidíte, že neposloucháte, byste se smáli. To nejsou naši fanoušci. To jsou nějací náhodní. No počkej, a to říkáš, že jako parťáci mají tyhle ty hlášky, ale nejhorší je, když si hlavní... My nejsme parťáci, to je pravda. No právě. Když si hlavní postava mluví sama pro sebe a opakuje se ty stejné věci pod dokola, to už pak začneš pochybovat nad jejich nešíleností. Ale tam bych to chápal víc. Víte, co je to definice šílenství? Jo, ale tam bych to chápal víc, já si často opakuju ty stejné věci. Ty si opakuješ stejné věci furt dokola? Neříkám furt dokola, často. Tvoje vnitřní monology se furt opakuje? V některých případech ano. Definice šílenství? No spíš on tak jako prostě opakuje ty stejné chyby, ale tak to komunikuje mi vnitřní monolog stejně, protože už je z toho takový jako frustrovaný. Ale ne, já jsem chtěla ten cyklus projet ještě celý jednou dokola, nevadí. Krochny. Ne krochny. Jo, jo, jo. Respektive krochny tam jsou, ale Far Cry 5 za mě teďka pro mě, teda chtěl jsem říct čerstvý, ale není to čerstvá hra, zase něco jsem nedávno hrál. A když prostě v rámci, tam jde ještě jako o tu frekvenci, já chápu, že nemůže chtít, nebo do té doby, než tam nasadíte všichni AI a zároveň všichni tím přijdete o práci, tak chápu, že ty hlášky se tam prostě nemůžou být jako nekonečné jejich variace, ale fakt nepochopím, jak u takovéhle hry, která když se testuje, tak se asi testovala dýl než třeba hodinu, i když teda u Far Cry, to občas vypadá, že ne. Ale že během já té hodiny hraní, tam prostě od své parťačky slyším asi po šesté, že říká, tohle mi připomíná Afgán. Tohle mi připomíná Afgán. A teď jako v úplně různých situacích, kdy se třeba nic neděje, tohle mi připomíná Afgán. A já nedokážu pochopit, že proč jako teda nenapíšu, když potřebuji, aby říkala něco dokola, což samo o sobě je trošku nesmysl, tak proč to pro Boha není teda nějaká jako víc univerzální hláška, nevím, něco třeba. Třeba tohle mi připomíná Afgán. Ne, třeba kachny. Nebo krochny. Nebo krochny. No vidíš, to mi někde nešlo. Kachny, krochny. A krachny by mohly být jako ozbrojená kachna. Ale chtěl jsem říct, že jak se může stát, někdo určitě máte zkušenosti s Q&A nebo jako s nějakým prostě testováním, že takováhle věc prostě projde do toho finálního produktu, tam někoho netrkne, nebo to prostě všichni přestanou po té hodině vnímat. A nepřijde mi to debilní, já tam mám nahráno, nevím, 40 hodin a přijde mi to debilní po 40 hodinách. A jenom víc a víc a víc a víc. Mě to mrzí. To jsem rád, to by mělo všechno, co tady dneska říkáme, mrzet někoho. Když už je řeč o tom, že si toho přece nikdo nevšimnul, jak to je, si toho nikdo nevšimnul, tak často ten problém jako už je předtím, než si tu hru vůbec zahrajete, že jako se podíváte na její název.
že to je název. No, někdo si nemusel všimnout, že ten název je úplně blbej přece. Že máte jako název něco, dvojtečka, d něco. Nebo dark, něco, of, d něco. Dvojtečka, něco, něco. Dvojtečka, ano. A pak ještě číslovka. Může být. Cash by tam byla aspoň číslo. Ne, to mě zajímalo a to je taky asi na probrání, on se tohle si všímáme všichni přece ne, ale ona je nějaká povinnost, já jsem v herním vývoji se někdy jako aktivně nepohyboval, že musí hry mít podtituly, že to prostě jinak neprodáte, jako tam, ano, já to teď se ptám naprosto vážně a vidím tady vážné přikyvování, tak mě skutečně fascinuje, prostě nemůžeme se nějak spojit a dojít za lidmi, kteří vyžadují ty podtituly a jako... Narvat jim je do chtánu? Jsi si jistý, že jsou to lidi a ne roboti? Protože já jsem měla vždycky za to, že se to dělá kvůli SEO. Že SEO miluje, čím víc unikátních klíčových slov máš, okay, tím... No dobře, dobře, ale když ty SEO slova jsou dark a world a... A tak to už je druhá rovina, že call of něco. Debilní názvy jsou debilní názvy, ale fakt jako ta absolutní přemíra podtitulů, a chápu, že se člověk potřebuje nějak jako vymezit, přesně i stran SEO a všeho. Ale ty teda ty způsoby, jakým se ty hry vymezují v rámci těch názvů, to je peklo, jako. Je to peklo. Tak jestli to je peklo, tak... Proč se žádná hra nemenuje peklo? Ale by se mohla jmenovat, víte, nějaká peklo. Jako byla Hell, a Cyberpunk Adventure, byla tam fucking podtitul prostě. Už v 90. letech. To mě zase mrzí, no. Další věc, o který ti můžu jenom říct. Aspoň ladí ten podtitul s tím, co je předtím. Mně často přijde, že to fakt jako náhodný generátor. Něco tam musíme teda jebnout na poslední chvíli, protože... Lukáši, a víš, že on tenhle ten náhodný generátor herních názvů existuje? Že to lidi, vidím jeho výsledky. Ne, lidi, co vyvíjejí mobilní hry, tak to hodně používají. Že přesně tam zadáš ty tagy, jako co tvoje hra má, a ono ti to vyhodí třeba 20 různých variant něco-něco podtitulu. Něco-něco. Já možná dám jako výzvu do publika tady, jako když už se tady jako chýlíme k tomu, že tady naše body máme skoro probrané. Vymyslel dobrý herní název. No třeba, jako, ale hlavně jako začít se přemýšlet nad otázkami, protože my jako máme segment celý o otázkách, tak doufám, že to nebude jedna otázka, pak řeknu, jo, tak to je všechno. Pak když bude, tak bude, aspoň víc času na pivečku. Už je pít. Předposlední věc, kterou tady mám na našem seznamu, tak jsou marketingové hejty a střelba do vlastních řad. A než je střelíme sami sebe do vlastních řad. Krknou. Děkuju. Tak řeknu, že vlastně to, co za poslední roky vnímám teda u českých vývojářů, obracím se k českým vývojářům a možná i slovenským vývojářům, nevím, a vývojářkám. Já už si nechystě ty rečata. Tak mě hrozně mrzí, mě to fakt mrzí, že se neumíte prodat. Že, shots fired, že vlastně jako na ten marketing myslíte až na konci. Vůbec neznáme to. Já bych obchod s bílým masem. Ne, to, pardon, to nebyl můj obchod s bílým masem, ale mě to fakt mrzí, že jako vlastně máte nějakou úplně skvělou hru, která prostě výborně vypadá a chápu, že prostě marketingové znalosti je těžké nabít, ale prostě mi to přijde někdy škoda, že jako vlastně se na to myslí až úplně v poslední řadě. Myslíš, že se na to myslí až poslední? Fakt mi přijde, že jako vlastně se, když existuje nějaký jako samostatný vývojář, který má úplně skvělý nápad, skvěle ho zrealizuje do nějaký výborný hry. Zvoníš normálně. Začal si vazbět, to podle mě už jako je tady sabotáž. Nelíbí se jim, co říká. Asi ne, no, asi ne. Ale já si to stejně myslím. Jakože a mluvíš teď jenom, já době taky nerozumím, jo? Takže jsme teďka na jedné straně, ale ne... To bylo trošku... Mluvíš k někomu konkrétně? Mě by zajímalo, jestli myslíš právě jako teda solo, snahu, že někdo teda naléje svoje srdce, duši, pokud má rodinu, tak prostě to, že se o ně stará, do nějakého svého vysněného projektu a potom zanedbá nějakou marketingovou složku, takhle to chápu? Přesně tak. A co bys mu teda poradil? Nezanedbávej svoji marketingovou složku. Rodinu prodej. No ne, často mi přijde, že... Často mi přijde, že se vlastně vývojář nebo vývojářka se vlastně jako spolehnou na to, že nějak to půjde. Že vlastně jako úplně neřeší to, jakým způsobem to udělat, ale spolehnou se na to, že nějak to prostě půjde, že ten jejich skvělý nápad se jako prodá sám. A to mi přijde, že v dnešním světě je jako málo. Mně přijde, že to je málo. A tak pojďme být trošku konkrétní. Jak bys doporučoval, aby se prodali třeba do rozhlasového pořadu, říkejme mu třeba Quest do Reckoning, a že chtějí prostě, aby jsme my o nich tu jejich hru vyzkoušeli a zmínili. To je velmi dobrá otázka. Zapravo skoro... si dělat dobrou hru, což je ten největší problém. No,
Ne, ty si zahraješ i nějakou... Ne, jakože není to úplně o tom udělat dobrou hru, jako ve smyslu... No to já bych řekl, že to je docela... Jako je to fajn mít jako dobrou hru, ale jako třeba tam může být jenom nápad, který není tak úplně skvěle zrealizovaný, protože prostě ten člověk jako nebo neumí třeba, jako já nevím, grafiku, a umí skvěle programovat. Má čistý kód. Bude mít v té hře čistý kód a třeba už jenom to, že ta hra bude velmi jednoduchá, nebude mít nějakou skvělou grafiku, ale prostě zaujme nějakým nápadem, tak stačí napsat třeba. To je první krok, který bych já udělal, být jako vývojář, který by se chtěl dostat do rozhlasového pořadu na Radio Wave. Tak ozvat se je samozřejmě jako dobrá rada, ultimátně. Já myslím, že dneska už ta situace lepší, ale ještě z času, kdy jsem byl jako hodně aktivní v herní novinařině, tak mě často překvapovalo, když někde na nějakých akcích někdo třeba se stavil a říkal, no já tady mám vlastně, teď neříkám, že přišel... To je jako není konkrétní příklad, ale jenom taky modelý příklad. Mám tady takovouhle věc, teď to na vás vybalí, ono to vypadá v podstatě jako Factorio a ten člověk se prostě styděl ozvat. Nebo mu přišlo, no ještě to není jako hotové, ještě to je... Říká, hej, to je prostě, o tom strašně rádi napíšeme preview nebo něco jako uděláme. Tak tato situace ale podle mě už snad tak nepanuje, že ti lidé, možná i někteří, kdo tady sedí, nejsou tak stydliví. Já se s tím setkávám teda pořád, že jako vlastně nemám to ještě hotový, ještě to jako není úplně jako v takovém stavu, jakým bych chtěla, ale prostě už v takovém stavu my jsme o tom schopni udělat nějaký obsah ve smyslu toho, že si vás třeba pozveme na rozhovor, pobavíme se s vámi o těžkostech toho herního vývoje, nějakým způsobem jako rozebereme třeba tu hru, kterou teďko zrovna děláte. A už z toho může být jako, a nemůžeme to dělat samozřejmě o všech, jakoby máme 52 týdnů v roce, 52 možností, jak něco udělat, samozřejmě bavíme se jako i o jiných tématech, ale už jenom tím, že se ozvete, že tam jako vrazíte vlastně tu nohu do těch dveří, tak to je jako první krok úspěchu tomu, aby jsme by vůbec se o té hře dozvěděli, že existuje, protože jako samozřejmě vy to víte taky, protože hry hrajete určitě, prostě těch her je strašně moc. V tom jako vyznat se, sorry, to je fakt strašně moc, já... Rozhodně si nedovedu jako sám sobě přiznat, že bych jako hrál třeba jenom polovinu her, který vychází jako každý měsíc, protože jako to bych musel stovky her hrát, ale jako snažím se zkoušet a ne vždycky jako vyzkouším všechno, takže jako ve chvíli, kdy jako se prostě solo vývojář, vývojářka ozve, tak prostě už jenom to je základ toho, že my o tom víme, že jako minimálně si jako řekneme, podíváme se na to a zjistíme, že by se třeba z toho dalo udělat jako dobrý díl. Já se k tomu možná nechci úplně vyjadřovat, protože jsem jeden z těch lidí, kterým chodí těch prostě 50-100 e-mailů denně, kde se lidi snaží prodat svoje nezávislé nadějné projekty, které dost často nebývají unikátní vůbec ničím a já už teda nejsem jako ve fázi, kde bych byla schopná číst všechny ty e-maily takže... a rozklikávat to všecko, takže myslím si, že jako první krok není se ozvat, ale aspoň si vymyslet dobrý předmět toho e-mailu nebo jako být i zajímavý v tom, jak se ozýváš. Jo, to je samozřejmě věc, která s tím jako velmi se pojí, že vlastně jako není to jenom o tom napsat jako strohou tiskovku, nebo jako myslet si, že tím se to jako sfouklo, jak vlastně to ozvání, ale samozřejmě jako dneska už to je třeba o tom, že nás kontaktujete napřímo na našich sociálních sítích. Jsme všichni jako na nějaký. No, s tím zase opatrně. No, ale může se stát. Mě to může padá stát. Do těch žádostí. Jardu rozhodně můžete kontaktovat. Jardu můžete kontaktovat. Fajn, můžete mě kontaktovat. Tyhle ty dva ne, ale jako... Ne, těch cesty hodně, většinou hlavně spadne do nějakého že, jako žádosti o zprávě. A tam já koukám. Já tam taky koukám, podívám. Ale jako jednou za čas a teď tam vidím prostě... No, já tam většinou mám nějaký fotky různých tělesných částí, takže já tam moc nekoukám. Sorry. Různé herní tělesné části. Herních tělesných částí. No, ale že jako... To, že jsi solo vývojář nebo vývojářka je hezký, ale... Ta sebepropagace je jako jeden ze skillů, který potřebuješ mít a že když víš, že sám sebe prodat neumíš, tak je asi fajn si říct někomu o pomoc. Rozhodně. Protože samo se to neprodá a nemůžete spolíhat na to, že si doma děláte spící virální hit, když ho prostě neumíte lidem vyslat. Na to vlastně narážím. Narážím na ty lidi, kteří jako vlastně nechtějí nebo neumějí vlastně se prodat. Říct si o pomoc je skvělý způsob, anebo třeba chtějí se prodat, ale vlastně nevidí jak. Tak třeba tohle je jeden ze způsobů. To je hezká rada. Neostýchat se vlastně, já sice jsem zrovna ten člověk, který obecně jako s PR odděleními a různými takovými, jako nemám úplně nejlepší vztahy, ale jako oslovit někoho, kdo prostě vy umíte, tady se vám povedlo dát dohromady nějakou hru, někdo jiný prostě umí to, jak ji obstarat. Nějaké mediální pokrytí, nebavím se tady o tom, že si zaplatíte nějakou jako obří PR agenturu, ale prostě se třeba domluvíte s někým, kdo třeba už nějakou jinou hru,
která vás zaujala nebo která vám přijde, že je přesně v tom vašem nějakém ranku, žánru, niši, nišu, nevím. Jsou ty myši, co tady pískají. Tak, že jí pomohlo dostat se prostě do těch herních médií nebo na nějakou, já nevím, dneska k influencerům, kde všude se to jako dá propálit, tak prostě říct si o pomoc. A samozřejmě je to jakoby tak trochu knížecí rada, protože to, že to uděláte, neznamená, že ten úspěch přijde. Šárka se to nepřečte, no, ten mail. Nesmí to být na sociálních sítích. Maily občas ještě čtu. Ale je to samozřejmě jako aspoň jeden z těch kroků, který můžete udělat, protože pokud jako si opravdu sušíte doma výborný nápad, o kterém nikdo neví, tak o něm nikdo nebude vědět dál. Mě ještě teda napadlo, a to mě teda opravte, ještě můžete vyzkoušet jednu věc, o které se prostě taky celou moji herní aktivní novinářskou kariéru pořád jsme z toho byli všichni obviňováni. A já jsem v životě nezažil, že by mě někdo zkusil uplatit. Tak to ani neskoušejte, jo? Ale to já si prosím, zkuste to. To já se nechám. Aspoň jednou. Teda jako záleží taky čím. No, obálku. No. Počkej, a za tebou v roce 97 nepřišli lidi z projektu Eridenu, prokletí Eridenu a neříkali ti, ty nejseš Radek Friedrich, sorry. V roce 97 by bylo skutečně podezřelé, kdyby za mnou přišel kdokoliv a chtěl by po mně cokoliv stran herního. To bylo 15? To mi bylo 15, no. A ještě jsem... Byl mladý a... Ještě jsem nikam nepsal, no. Ale už se to blížilo skoro, no. No a když jsme teda říkali, že by měla přijít i ta střelba do vlastních řad, tak samozřejmě jako tím to zakončíme. A to je to, že my si často pomáháme, nejen v questu teda, ale pomáháme si docela často popisem nějaký hry, že to je, no je to trochu jako Destiny, ale jako vlastně jezdí se tam jako v Need for Speed, jako prostě, no. Jo, a to je ještě vlastně můj dodatek k těm předmětům mailů, protože populární praktika je popisovat svoji novou hru něco do něco, jako kombinaci, je to jako Zelda plus Factorio a je to nejlepší. A já už jako jsem na tyhle ty kombinace úplně alergická, protože mi to o těch hrách za prvý neříká skoro nic. Víš, co ti to o nich říká? Není to ani Zelda? Není to ani Zelda, není to ani tak dobrý jako jedna z těch her a je to nějaký prostě mix bez ksichtu, kterýmu ani neumíme přiřadit vlastní žánr. Ale jakože mi to přijde jako situace, kdybych hrála v životě jenom tyhle ty dvě hry a pak mi každá další hra přišla jako kombinace těchto dvou her, protože to nemám porovnat s čím dalším. Jako ono je to samozřejmě lákavý, protože se tím nejrychleji dostaneš k tomu, že si dovedeš aspoň představit, jako by to... Ne, hlavně se dostaneš do té mojí mailové schránky, protože ty klíčové slova jako Zelda vždycky tak jako přitáhnou tu pozornost, která ale zase rychle zmizí, když zjistím, že to je Zelda plus něco, no. Nicméně to děláme i my, když třeba popisujeme nějakou hru. Ty. Protože jsme líní. Já. A unavení. Jenom já. No jsme hrozní. Ne, jako kdykoliv jsem někdy něco přirovnal tímhle způsobem, tak někdo někde zapl koťátko, takže mě děsí jako ten obří, ta jáma plná těch mrtvých koťátek a samozřejmě na to nejsem pyšný. Ty vrahu. My si to samozřejmě uvědomujeme, snažíme se to odbourat co nejvíc. My jako... Odvést. My když nahráváme quest vlastně, to je jako i možný nahlídnutí jako do pozadí questu. My jako když nahráváme quest, tak... To je nahlídnutí. Neotáčej se. Ano, ale když nahráváme quest, tak vlastně my jako se můžeme třeba jako zastavit a přerušit to nahrávání. Jo? Takže jako občas to uděláme a řekneme si, hele, znova. Jo, tyhle ty trapný momenty, kde se nesmějete, se nám normálně nestávají. A tam se nesměje nikdo, že jo? Právě. Já se směju. Ano. Jo. Tak nic. No a jelikož jsme to probrali za nás, všechno. Všechno asi ne, ale všechno, co jsi měl. Ano, všechno, co jsme měli napsané ve scénáři. Který máš jenom ty. Ve svém mobilu s logem hry KKND z roku 90. Jsi nám zakázal mobilním telefonem. No to jsem zakázal, dobře, že kdybyste je viděli s mobilníma telefonama, co furt na mobilním telefonu, tak ty ne. Tak pro vás máme teď jedinečnou možnost pro lidi tady v sále, abyste zvedli ruku a zařvali na nás dotaz. Já ho zopakuju na mikrofon, aby ho slyšeli i lidi v záznamu, až to budou poslouchat v pátek v questu, takže teď je ta příležitost. A já jsem chtěl ale i dodat, že nemusíte se nám ptát, ale mě by vlastně docela zajímalo, jestli máte někdo nějaký takovýhle pet peeve, nebo i větší peeve, jako v tomhle smyslu slova, a když vás to nenapadne teďka, jak to samozřejmě můžeme probrat i potom. Měli jsme tady dotaz na co nejhorší název hery, který si dovedeme vybavit, tak myslím si, že
to nebude tak těžký, ne? Že jako každý můžeme vysypat z rukávu pár jako titulů. To mě bavilo, no a teď bych přesně potřebovala svůj mobilní telefon, abych si to mohla vygooglet, ale takový ten KFCčkový dating simulátor, kde bylo něco, Colonel Sanders něco a je to prostě název asi na 7 slov. Hele, což je samo o sobě příšerný. Ale já musím jenom jako možná upřesnit, že, a to neříkám, protože jsem fanoušek Hvězdných válek a byl bych na ně jako mírnější, naopak, to jsem na ně velmi přísný, ale jako, že to ještě jako dlouhý název, je to trošku jako nepraktické a v recenzích to zároveň nahání znaky, takže do printu se to občas hodí, ale... To teda děláme tak, že to zkracujeme. No, to já jsem nikdy neskracoval, jsem vždycky rozepsal, ale že třeba zrovna, nevím, Jedi Survivor, Star Wars Jedi Survivor, tak jako OK, whatever. Mně to přijde strašně. Ale jak jsi zmínil, nebo tady zmínil dotazující, Horizon Zero Dawn, jako co ty vole znamená Zero Dawn? Já chápu, že pojmenovat hru Horizon samo o sobě je trošku trouble, ale už jenom jako co to jako znamená Zero Dawn? Já jsem přesvědčil, že se takhle jako fakt jmenoval každý druhý film třeba. Jako filmu je taky hodně a pořád prostě tady máme Megalopolis třeba. Ne, ale to jsem teda nedávno viděl a teda první půlka je skvělá, pak je to hrozné, ale nevím, jestli jste to viděli. Ba. Mě spíš zaujal ten podotek, že Horizon Forbidden West nebo Zero Dawn je jiná série, než je ten závodní Horizon. Vlastně Forza Horizon. Jako co máte všichni s těma... Já znamená, Forza Horizon, jasný název. Kdyby to bylo prostě Forza Motorsport 2. Horizon, tak už mě to trošičku prudí. To je ten můj problém. Mě vlastně jako vadí, že vlastně ten podtitul nic neznamená. Mě vlastně možná ani tak nevadí, že tam ten podtitul je, ale že nic neznamená. Zero Dawn. Ale tak tam je to ten prvotní bod, stejně jako Forbidden West, je to, že ona jede na ten západ. To zase bych neřekla, že to není úplně odůvodněný. Dobře, v tomhle případě zrovna. Ne, ale co jsem chtěl ve skutečnosti říct, a už tě hned pustím ke slovu, já do neboje a budu mlčet. Já si ty nejhorší názvy a příklady tohodle nepamatuju, protože jsou tak strašně zaměnitelné a nezapamatovatelné. To není vykrucování se z odpovědi, to je konstatování. Ty názvy si prostě nepamatuju. Pamatuju si, jsem hrál Wildermyth a byla to fantastická hra. Pamatuju si Stalkera, jasně, Stalker má tečky a podtituly taky, ale je to prostě Stalker. Jsou prostě všechny ty reconingy různé a rekonfigurované. Já jsem zrovna chtěl říct, že reconing je nejhorší slovo, který člověk může dát do názvu jakýkoliv hry. Pardon, pokud tady je vývojář hry reconing. Ještě řeknu horší a to tady asi někdo budete možná... To tady ještě asi budete, ale tak vaše vina to není. Vy jste to doufám nevymýšleli, ale co je za slovo reforged? To je šílené slovo. Reforged. Je to překovaný? V češtině mi přijde, že to funguje líp než v angličtině. Skoro jo, no. Což obvykle nebývá. Ne, jakože fakt je tam strašně z toho cítit to tahání těch slov z klobouku. Jako. Ale já k tomuhle bych ještě dodala, že je strašně super, že na rozdíl třeba od našich německých sousedů my ty názvy her nepřekládáme. Protože to by teprve bylo... To by bylo super. My jsme přeložili názvy Lord of the Rings, Battle for Middle Earth, Rise of the Lich King. Prosím. Pán prstenů by to Rotok, to nepřekládáš, to zkracuješ, ale Pán prstenů, bitva o Středozem, vzestup Černokněžného krále. A tak myslím, že to dokonce... To je jenom dlouhé. To je jenom název knihy. Ale v tomhle ohledu mě jako extra, teď zase aktuální, nejvíc bavilo Dragon Age prameny. To nemůže být dračí věk prameny nebo Dragon Age Origins, ale je to Dragon Age prameny. A to má jednička, že jo? Jo. Proč to nemálo Dragon Age, no? Že to je jako ta tradice, na kterou my v questu těma česko-anglickýma kombinacema docela navazujeme, takže ne, zase střelba do vlastně. Ale zlatá dračí historie, ta nepotřebovala žádný Origins. A taky to byl první díl. A už teda ne žádný další, no. Tak, příležitost na ještě tak 2-3 otazníky, dotazy od dotázky. Dotázky. To je velmi dobrá otázka. Proč si myslíme, že je dneska herní novinařina důležitá? A co je dneska herní novinařina? No právě, co je dneska herní novinařina? A co je dneska důležitý? Ne, já bych to nechtěl jako... Ne, já mám takový ten zdravý nihilismus, ano. Za mě třeba jednotlivý části herní novinařiny dneska už podle mě jako velmi ztrácí na významu a třeba to jako stahuju k recenzím. Obecně. Jo, že my máme nějakou jako, řekněme, víme, pro koho děláme quest, tam recenze dávají smysl. Ale obecně jakoby zahlcení recenzema mi dneska přijde jako vlastně, nebo snaha hnát se za tím, abych jako měl jako první věc z té hry napsanou recenzi, mi přijde vlastně jako zvláštní. Jo? Že vlastně dneska už není takový problém, protože vnímám to z pohledu toho,
že dneska není takový problém dostat se k nějaký hře, ať už jako tím, že si ji koupím a pak ji refundnu na Steamu nebo něco takového, nebo prostě vyjde demo během nějakého festivalu, což bylo zrovna před pár dny, a nebo prostě vidím, jako, jak to někdo hraje na nějakém videu, což jako před pár lety nebylo. A navíc ty hry tehdy byly mnohem dražší, vlastně relativně v porovnání s tím, kolik jako člověk měl vlastně jako výplatu nějakou běžnou. Takže dneska už takový problém není. Člověk si zaplatí nějaký předplatný, má tam 100 plus her, prostě není problém. Vyzkouší si tohle. Nezaujme ho to, tak dobrý, tak jdu dál. Ale jako přijde mi, že jako recenze jako útvar, a teď specificky se nebavím o tom jako o názorových článcích, ale o recenzi jako útvaru, dneska přijde strašně přežitá věc třeba. Ale recenze není herní novinařina. Myslím, že herní novinařina má význam stejný, jako má jakákoliv jiná kulturní novinařina, a že se brutálně tohle proměnilo ve všech možných oborech. Asi jenom pro mě s tím souhlasím. To jsem rád, to by mě samozřejmě trápilo, kdybychom se na tomhle neschodli. Ale že spíš je jako na místě ta debata o té proměně. Já v tomhle mám trošku PTSD. Pár let zpátky, když jsem byl pozvaný někam, to bylo na Holaru, myslím, na nějakou jako debatu právě se studenty žurnalistiky, abych vyprávěl o herní novinařině, a já jsem tam hodinu jako vedl velmi samozřejmě moudrý a erudovaný monolog matadorský. To si pamatuju, tam jsem byla ještě jako studentka žurnalistiky, no, podívej, kam tě jsem ztratila všechny iluze. No, ne, a na konci toho monologu prostě tam někdo tak jako podotknul, no a vy si jako celou dobu ale mluvíte jako teda jako o textech? A já úplně, no a vlastně hodinu mluvím o textech. Pro publikum, které už jako texty, než by neměli číst, naopak to bylo jako myslím docela publikum na úrovni v podstatě, jako vy. Ale už se to fakt, jako totálně se to proměnilo, a to neznamená, že jako by ten obor zmizel. Já když prostě dneska si pustím koho, tyjo, teď bych měl dát Ross Video Game Dungeon, nebo nějaký úžasný, teď jsem měl nějaký 6-hodinový esej o nějaké obskurní japonské hře, jejíž jméno si nepamatuju a ještě jsem to jako nedokoukal. To je herní novinařina model 2024, no. Přesně, už ne klasické recenze, už ne, už to není ta consumer guide, to už prostě není tolik potřeba. Protože stejně tak jako prostě hudební recenze už jako máte časáky, kde samozřejmě furt někde mají nějaké svoje místo. Ve Sparku budou prostě na dosmrti vycházet hudební recenze, ale už to prostě není ta věc, kvůli které si ten časák koupíte, protože vy si ten guide, jestli si máte něco do něčeho zainvestovat, ať už čas nebo peníze nebo cokoliv jiného, nebo tu rodinu, tak si prostě pořešíte úplně jinými kanály. No. Ale za mě jako kulturní novinařina jako taková má svoje místo ve společnosti. Jsem velký obránce kritiků, kritiček herních dávno předtím, než jsem to začal dělat sám, protože jsem prostě o tom jsem se dozvídal ty věci, to je pro mě nějaký jako filtr nějaké mojí pozornosti, kterou prostě nemůžu věnovat všemu, co vychází. Vždycky budu se jako vracet k nějakým kanálům, kterým nějakým způsobem důvěřuji. Já bych asi navázala na tu tvoji odpověď, že je za mě herní novinařina důležitá stejně jako jiná kulturní novinařina a že většinou to s ní dělám tak jako s těma ostatníma, že si najdu lidi s jejich názorama nějak buď rozhodnuju, anebo mi přijde zajímavý, jak o hrách nebo o čemkoliv jiným přemýšlej a proto jako konzumuju jejich obsah. Že to ani není už v tom smyslu jakoby doporučení, jo, ne, čemu budu věnovat svůj čas, ale spíš jako si trošku rozšiřovat ty obzory a třeba si číst i o věcech, co já sama vím, že hrát nikdy nebudu. Mně se líbí to, jakým způsobem se rozšiřuje to, jakým způsobem může člověk informovat o nějaký hře. To znamená, že to nemusí být jako jenom recenze, nemusí to být jenom nějaký názor, nemusí to být jenom 10 důvodů, proč si zahrát tohle, ale může to být jako třeba přesně ta 6-hodinová esej na YouTube, nebo to může být prostě stream, který bude trvat jako strašně dlouhou dobu a člověk se z něj dozví první, poslední, nebo to může být prostě 10-vteřinový storíčko prostě na Instagramu, že to může být jako, i to může být herní novinařina, že i to může být jakoby něco, co vlastně je součástí popkultury, nebo jako vlastně toho informování o popkultuře, a že strašně moc lidí má pořád jako zafixováno, že herní novinařina je třeba jenom web, jako o hrách, nebo dejme tomu, že herní novinařina je jenom časopis o hrách. A to už dávno není pravda, ale vlastně jako ty způsoby proměny té herní novinařiny, to mě jako, mě to baví a často narážím na někoho, kdo má pořád jakoby vlastně ten názor jako někde trochu jako zpátky a baví mě třeba i odevírat tu hlavu jako někomu. K tomu bych ale jenom dodal, že to, že se setřeli obecně rozdíly mezi, že jo, tou novinařinou nějakým způsobem institucionalizovanou a prostě blogerskou sférou, Substacky a tímhle všem, nejenom ve hrách, úplně ve všech odvětvích, tak to ještě neznamená, že když já si prostě zítra založím
blog nebo videokanál, kde budu vám vyprávět o tom, co si myslím, nebo jak mi jako přijde, že se, co se děje na Blízkém východě, že jsem jako novinář, který se jmenuje na Blízkém východu. A myslím, že u těch her to platí taky, což není žádný jako dick nebo nějaký jako dis nebo nějaké jiné slovo na di vůči lidem, co prostě dělají herní videa třeba, ale prostě pořád novinařina jakožto obor má nějaké jako parametry, můžeme se bavit o tom, jak se proměňují v posledních dekádách nebo letech, ale to možná tady o pár dveří vedle na FSV. No, tak hlavně je to jako hezký dotaz, ale myslím, že by nám to vystačilo na celý další díl. To je taky pravda. Možná to, někdy je to hodně hezký dotaz. Je to super dotaz. To nemělo být sarkastický. Já jsem to tak nevnímal, to je jenom on zase. Já prostě tě vidím jako sarkastickou nehezku. Tak a vzhledem, já se tady pořád dívám na čas, protože my musíme dodržet veřejnoprávní rozměry té epizody. Jinak přijde pan ředitel Zavoral a... Veřejnoprávní rozměry se tomu říká. Celé to tady zhasne, no. Ano, říká tomu veřejnoprávní rozměry samozřejmě. Tak máme dotaz, máme čas ještě na jeden dotaz. Tak, kdo se ho zhostí? Dotaz zněl, proč tak často novináři lobují za nastavitelnou obtížnost ve hrách, i když si jim často nastavit ani neumí. Je to tak? Jo, a pak vlastně jim zůstane spousta věcí v inventáři, který jako nevyužijí. Já tu nastavitelnou obtížnost z pohledu toho, když jako potřebuju se dostat jako dál v nějaký hře, nebo jako si ji zahrát za účely toho, abych o ní třeba povídal v questu, tak já třeba oceňuju obtížnost story, že prostě není tam žádná jako vlastně výzva v uvozovkách, protože co? Řekni to. Jen to řekni. Dej si to jako story, já ti to nebudu stěžovat, nebudu ti skákat do toho jako nepřítel. Ne, já si to rád poslechnu. Já bych velmi rozlišoval takhle. Já si myslím, že obecně to, že hry se snaží být přístupnější pro svoje hráče, hráčky, i třeba skrz to, že mají ty story, režimy a tak podobně, jako to je na každém prostě, nebo na každé té hře, tom studiu, těch vývojářích, vývojářkách, a jako why not. Ale že já bych, nebo vždycky jsem se snažil, ne, že bych to vždycky jako dodržel, protože uzávěrky jsou krutý vynález, ale zároveň za mých mladých let žádné story režimy nebyly, to byla ještě válka, prostě temnota. Ale za tvých mladých let znamená před 35 lety. Kameny a hlad. Ne, chci říct, že... Ta obtížnost se měřila na 10 korun, co jsi naházal do toho automatu. Ano, a pak přišlo politbyro a všechno to zabavilo. Ne, chci říct, že vždycky jsem se snažil hrát hry jako v rámci své novinářské práce, dřív to skutečně byla práce, tak na tu základní obtížnost, normál, to, co se mi ta hra snaží komunikovat, ne, že různé hry to mají různě, Dark Souls prostě je Dark Souls a nazdar, ale prostě to, co je ten úplný jako základ, default, nevím, jak to ještě říct jiným slovem, a v tomhle se dostat ideálně co nejdál, ideálně to dohrát, když ta hra je prostě tak těžká, jako zaplať vám se nemusel recenzovat Dark Souls, nevím, jak bych se tomu postavil, to je zase ještě specifický případ a pro mě jako specifická filozofická otázka, že hra, od které se prostě ve chvíli, kdy ještě třeba nejsou žádné wiki nikde, nemůžete se na nikoho jako obrátit, takže ono mi to tak nejde, protože jsem úplně jako dementní, nebo ta hra je prostě trošku jiná a musíš k tomu přistupovat úplně jinak. Tak nevím, jak bych tohle řešil, ale jinak fakt jako, když se od té hry odrazím kvůli obtížnosti, tak to prostě upřímně nějakým způsobem napíšu a komunikuju a někdo jiný prostě si do toho vztáhne svoji zkušenost, třeba když je to série, tak z té série, nebo z toho žánru, nebo prostě z toho pozná, ježiš, tenhle manták neumí hrát bojovky, proč recenzuje bojovku, dobře, zrecenzoval jí, ale já si teda ty jeho informace přečtu svojí jako optikou. Jo, že za mě se to vrací k tomu, že herní novinář neříká, co si o té hře máte myslet vy, ale co si o ní myslel a co u ní zažil on, takže jestli to odpovídá na tu otázku té obtížnosti, asi úplně ne, tak to budeme muset dořešit potom, když tak na baru. Ale takže mě by nenapadlo hru, která mi nějakým způsobem nejde a má tu normální obtížnost, si přepnout do story módu a dohrát Jardo a styď se. Já jsem neřekl, že přepínám ve chvíli, kdy mi ta hra nejde. Důležitý. A kdy přepínáš? Já to přepnu hnedka na začátku. A pak se divíš, že ti zůstávají ty konzole. Ne, u toho se nedivím samozřejmě, a většinou to je jako u nějaký hry, která jako nevyžaduje, třeba dejme tomu příklad jako jeden za všechny, třeba hra Vampyr, jo? To je hra, ve který prostě jako, tam jsem strašně ocenil, že tam existuje možnost story modu. A žádný podtitul? Žádný podtitul, ano. Protože v té hře prostě jsou věci, které při jakýmkoliv jiným obtížnostním stupni, než je ten story mod, jsou pitomí. Jsou prostě jenom pitomí. Já samozřejmě to není tak, že jako hraju jenom na story mode. Ale vyzkoušel jsi. Ano, vlastně, a když nech mě domluvit. Není to jenom tak, že zahraju na story mode a potom si řeknu, jo, tak to je super, story mode skvělý, výborný. Ale pak samozřejmě jako v rámci toho, že to hodnotím, tak si zahraju i na tu obtížnost, která tam naskočí ve chvíli, kdy kliknu na nová hra,
tak tam naskočí nějaká volba obtížnosti, pokud tam je. Co? Já hlavně bych teda řekla, že lobovat za něco nutně neznamená, že proto lobuješ kvůli sobě, abys to mohl teda hrát na super těžkou, abys mohl vyplejt ve všechny ty konzumable, ale že to děláš i třeba kvůli ostatním, co by si to chtěli zahrát. A to je druhá věc. Já jako v Dark Souls jsem nepotřebovala nikdy žádný story mod, ale jako jsem za to, aby tam byl pro lidi, co jako na to nemají tolik hodin, aby prostě umírali furt dokola a dokola tak a prošli si tím peklem, ale ne, já jako chápu tady tu uměleckou vizi, zatím opět je to na trošku delší debatu, ale myslím si, že to je dost jako ta otázka samotná míchání jablek a hrušek a různého dalšího ovoce. A těch hrušek a jablek máš v inventáři 3000? Jasně, že jo. Si nekousla. Já jsem se sbírala všechny bylinky v Kingdom Come, hele. Já tady pořád přemýšlím nad tím, že vlastně kdyby v Dark Souls byla obtížnost story mod, tak ta hra jako nefunguje. Asi ne, ale tak jako můžou si tam lidi projít a nikdy je nic nezabije a bude to třeba hrozně zenový zážitek. Myslím, že to je velmi zenový zážitek Dark právě Souls. V tom, jak je to zabíjí dokola. Jo, jako jestli si v tom najdeš ale ten klid eventuálně, tak asi. Ale to je skutečně na specifickou debatu, no. Zajímavou debatu. Je to úžasná možnost se nás doptat po vysílání, protože my jsme se dostali úplně na závěr tohletý epizody questu. Protože vy tady v publiku si nás můžete odchytit někde tady, my tady ještě chvilku budeme, můžete si nás nebo odchytit. Nebo na můjrozhlas.cz. Nebo na můjrozhlas.cz, nebo na Spotify, nebo na YouTube Music, teď jsme nový i na YouTube Fine. Music. Opravdu, Lukáši, nebudeš tomu věřit. Já do ty blázni. Neuzavírat. Tak v tomto případě vám dáváme možnost, abyste nám položili případně otázky takzvaně soukromně, nebo případně si od nás vyžádali pracovní maily na rozhlas. Nebo nám prostě vysvětlili, v čem se mýlíme, což je to, co chcete. Což je nejdůležitější, samozřejmě. A abyste Jardově posílali hodně fotek krochen. A Šárcem mnohem méně fotek. Krochen. Krochen. A my bychom vám hrozně chtěli poděkovat za to, že jste nás tady poslouchali a za to, že jste přišli se podívat na naší úplně první historickou živou epizodu, sice ne pro vás ze záznamu teda, vy si to poslechnete stále ze záznamu, ale pro vás tady v publiku moc děkujeme. A díky Bonfireu za pozvání. Děkujeme.